Takže dobrý den, já tu mám zase Ruskam a přišel jsem, kteří už si všimli, že mám jinou barvu letadla, protože ono jde samozřejmě na stříkavý to letadlo, jo, takže akorát mám blbý barvy teda, taký veselější tam pak dáme někdy. Tak koukám, už mi to teď zase blbne, přitom už jsem to měl vypnutý, no tak já nevím, čím to tím lidem to není evidentně. Tak, nejdřív, ale upravil jsem si letadlo, je zajímavý, že to nářadí vydrží díl, než vydrželo, tak aspoň něco. Chtěl bych si ještě natankovat. Mělo stačit. Ještě natankujeme a kam dneska poletíme? Počkej, on by to možná měl jít takhle, ne? Jo. Tak jo, já jsem nedodělal to nádraží. Tam se ještě asi vrátím. Koukneme tam tu druhou půlku. No asi jo, asi to bude o tom dneska. Tak. Zase to ovládání tady. To váš. No, to jsem od tebe nechtěl. Fouká vítr asi. Ani nevím, člověče, co je tohle, to je taková, to je, ani nevím, co je to za základnu tohle. Hned tady koukám. Já jsem se nevzal bundu. Tak rád koukáme na co? Městečko. No ani nevím, kam bych tady přistával, ty. Jo, tamhle, ale ten, tam jsme byli na pumpě, ale jsem se nestavil tamhle vlastně, sakra. Jsem byl vlastně doplnit tu bombu. Máme to městečko. Vždyť asi tady byl asi jenom maják, ne? Co by tady jiného bylo? Nádrží, no to je perfektní to je vždycky. Že to je hodně objektů, ale tohle je strom, ještě musíme přeskočit. Tohle mi taky nepomáhá ty světla. Já
tam dorolujem. Já jsem vybral, myslím, ty první baráky a ty druhý ne. Bylo to tak? Ne, ten poslední, ty první dva, jo, ten poslední jsem nevybral. Už vím. To necháme. Asi tady zatím. Tak, se jdeme na to podívat. Co jsme tady zapomněli? Nějaký bedny. Pekra. Kde je ten barchant? Tam je vevnitř, ne? V tutově. Co ještě odevřené? Vidím jednoho. To tam je. Ti dám. Ale ještě jeden. No mě neví, jo. Se bál, že vyrazí hordička. Ne, nebyla. No je ten druhej. Naval. Tak se tam jdeme podívat. Co jsme tu zapomněli? Baseballku, už nechci. Tady jsem to prohlížel. Že ono se to asi znovu načetlo, ne? Já to poznám. Bylo vevnitř, ale... to je. Já to neberu, to si myslím, že tohle máme dost už. Háčky. Nebo vevnitř. Bude motorová pila zase ty. Co jsem si to tady nechal? Ježiš, ty navijáky. Strašejte. Taky ne. Taky ne. Taky nechci. Já si tohle asi důvodní do toho letadla. Teď neběhám s tou pilou. Píš, ty
tyjo, to jestli se mi to tam vyjde, tyjo. Takhle, jo, jde. Akorát. Za sebou teda tahat fakt nemusím. Vesily třeba sem. Aha. Jo. Tak, jsou nějaký dveře. Zamčený. Pěkný vajíčko, sůl, já myslím, že to tam mám. Vlasec. Tohle si brát nebudu. Medvinka. Jsme na tom s Ečkem vůbec. Že Dčko mi chybí. Jo, je toho holda, jo. Řebyky neberu. Tohle taky ne. To myslím, že už tam má, když by to bylo sakra. Pocet. Asi udělám radši tu studnu. Hliníková baseballka. Tak, tohle si ale vemu. Co je, že se z toho dělali ty louče, ale teď kom taky prdím, tak sem se fakt nedostaneme, jo, asi ne, jdeme vedle, čekaj, tenhle, ten někdo, nevypadá, zavřem. Další. SVD. Tohle asi provozovat nebudem. Tohle jo. Tohle nechci. Devítky. Jsou dobrý. Já mu nechci, další 45. Ještě jeden, jo. Myslím si, že jich tam mám dost. To je. Jo, bajonet na ten, na Morsina. Vem ho. Sice. Vlastně ještě bajonetový útok nedělali, to. Oni ho myslím nerfli, ten bajonet, on už není tak výkonný, bych chtěl vyzkoušet, ale. Už to neznamená, že to sundáte na jednu ránu. To je EMP. Optika, nebo taky ty míři zadaní optika. Jež on to asi spadá do optiky, ne? Jo. Přeště si tam nejsou šipky do kuše. Tohle šitíčko se mi dělal. Jsem taky viděl. No, já mu nechci. To je do AKčka, že jo? Jo.
a kolik nábojů? Mi to vždycky nejdete. No. Ne. Nevíme to. Tak, až na to. Co to je? Jo. To je ty starý lovecký pušky. To se nejde. Aha. Tak nic. Už je tady zase jeden. Tam nejdu, jo. Jak to? Do hlavičky, do uška. Jo, no máme večer. Takže jsem se už nedostanu, jo. Tak ne, no. Máte tady. Dobře, tak já už jsem. Vyhodíme. Ten velký baťoch. Tady to dáme do těch menších. Co tam určitě vyjde. Takhle. Čekaj, mířidla. Můžeme se kouknout. Aha. To moc neuvidím. Tohle je tohle. Když tam dám tohle, je to tohle, tak co je tam lepší? Mně se možná víc líbí tohle, to co tam mám. A necháme být. Tak. Takhle. Už tam ještě vyjde, jo. Ne, už tam nevyjde. Tak. No, ono, když zajdu... Teď nevím, jestli je to tady. A sakra, ne. Je to tamhle to. Že jo. Prčic. Je ten robot? No nevím. Kdyby měl někde chodit, ne? Tamhle. On jde akorát kam? Stihnu to? Co ještě? Ty vole. No nějaká. Ah.
Jsou vedle, ne? Býval tady, no. Počkej, ale oni by tam mohli přiběhnout těm vratu. Všichni. Co? Vidím jeden. Zajímavý. Já to vůbec vidím. Není mrtvé, jo. Což kolik, že ho mám vedle sebe, to dělá to světlo, ty. Toho vidím. No, zatím nechci, aha. To mám vzít nahoru. Body tamhle. Vím, že tady někde je robot, ne? Neskákej takhle blbě. No, je tady jeden. Ty krásno, se tě lak. Ty brýle možná nem. Myslím, že robot byl i tady. Tak už jsem nevnitř. Noční vidění to prodáme. Ještě jedno noční vidění to. A koukám, že máme jako žízeň. Jenomže to si radši dám to mlíko, to radši vydrž. Já doufám, že ho tam mám, tomhle tohle. Ale nechci. Vau. Robot.
nějaký mířidla. Mně se mi líbil ten val. Vlastně na to jsem úplně zapomněl, že tady je. Jsem 62-54, to je SVDčko. To je to. Pokudník bude zpátky. Jo, protože tady toho už moc není. Nevím, jestli si nebudu muset dávat. P. Mám akorát. Čekám, co tady otáčí, jo. Já myslím, že chodí dál. Kam střílíš? Na mě? Ty mě jako vidíš, jo. Ještě jeden. Kdo tamhle? Flexa. Je? Běhám nahoru. Tak ne, prej, ty vole. Ale kdo po mě kam pálí? No odkud? To je jak zprava. A je to zprava, ale takhle. A mě číhá, ty. To je mořské plody, nějaký, wow. Sakra, to se mi nepovedlo. Trošku rychlejší. Kam šel? Jo, oni tady, to je. Vím, kam jde. To nebyl dobrý nápad. Že to je, no se dá sice ještě nahoru, tam pár beden je, ale nikdy to nebyla taková velká sláva. Myslím, jaký žlučný stejně. Jsem probudil zombíky z druhé strany. Ale jsi se vzala kde, ty já? Teď se budu tady běhám a nic.
Jde pryč akorát, jo. Ty krásu, tudy to nejde. Já myslím, že chodí dál. Ale to otáčí. Co říkám, to je? Já jedu odsaď. Na mýho zbytečné riziko. Moje, kde seš? A tady jsme všude vlastně byli, že jo? Nic. Běž. Takže já si to zase vynesu. To je to hekla ona, nebo to byl zase chechtavej. Parádně. Nebo mi palo teda za chvíli. To se možná zbral zbytečně tohle. Jsme na tom. Zbídně. Takže to asi dám. Ještě kam jsem to hodil, to je tady. Mořský poli, musím odevřít nožem, asi jo. To je, kde ho mám zase. Já doufám, že mořský plody dávají taky dy... Pusa, sole, klepce. Taky dyčko. Koukám, zase pěkně zhubli. 104 zhubli. Už jsme hubení, už máme jenom 104 kilo, když podle mě to není vidět teda. Bych ji netepoval 100 kilo. Takže mořské plody a mlíko. To bych chtěl vidět, jak bych dopadl já teda. Ještě nic, já si to vezmu s sebou. Takhle a tam asi nepoběžím, asi popojedu. Se nechám tady, ale... Můžu se asi podívat tamhle, nevím, jestli se podívám tamhle do těch hal. Uvidíme. Nic, si prohlídnu ty vraky. No, občas z toho vypadne nějaký to nářadí nebo něco takového na auto. Má jenom, jo, jenom jedno kolo má. Hodinka.
Půl neberu, kde zabírala vždycky moc místa a moc za ní nebylo. Rádio. Petrže, to zkusím tady. Než to pro mě moc nebude. Botičky, ježiš, co naše botičky vůbec tě. Nikdo to neošetřuje. Ještě u mě přijdu tě. No, tam pade. Nevědnáme, jo. Nechci. Co máte tady? Hrnec. Už mám. Ještě jsem ho ani neotestoval. Jehlička, to si vemem. Tak, no, tyhle ty dvě haly ještě, že bych vybral. To nic jiného nebylo, se ne, už je pak na střechu, že jo. To nic není. Ale vůbec. To jsou tyhle vlastně. To asi taky moc nebude. A? Myslím, že to nemá de facto ani smysl. Protože mě čeká, tyhle. To asi všechno. Sedy. Šrubovák. Sice stav nic moc, no ale scháníme. Tak, jdeme dále. Vidíš, že tam je ještě jeden někde, tak jsem slyšel dobře. Tam je ještě jeden. To si zavřu. Nechci. Broskvička. Tady hlavičku. Do očička. Co to leží?
dřevěný uhlí, ne? To se nechte. Fakt jako letadlem to nepotáhnu. Další jehla. Žádný vrcajk. Už to na něj čekají asi. A prince zná. S princem. Všechno. Asi jo. Tak, vítací výbor proběhl. Děkuji vám za vřelé přijetí. No, ale máte tady kulový teda. Počkej, já proběhnu ještě sem. Bude tady pak někde taková ta rafinérie, ne? Ještě. Aha. Tak tam, ale tohle ta rolovat nebudu úplně méně. Vidím na to. Oni asi běhli dovnitř, ne? Tak ať si tam hrajou. Čekat na ně nebudu. Nepřeskočí kole, nebo nepřekročí kole. Tak, jenomže... Já mám vlastně plno, že jo? Tak, velký baťoch je plnej. Není. Velký baťoch není plnej. Tady jsem koukal. Jsem minule nacpal ty jehly. Tak já mám baťok sice prázdný. Ale... Ještě se napívám se na záchodu prčic. Ne, to jsem nechtěl. Tyhle jsem objevil. Z ničeho nic. Tak, já jsem teďkom tady. Tady asi neuděláme nikde nic. No je pakhle, můžeme se podívali zatím na letiště. A tady bychom se mohli stavit, mám co prodávat vůbec, mám co prodávat, bychom se stavili u tradera tamhle. Čoče, to je dobrý nápad. Jo a tady jsou vlastně ta fabrika, ty torpéda, že jo? O, a je vyřeší, no. Já na ní zapomněl. Sice asi se všude úplně dostanu, je tak na dlouho, kudy budu startovat. To tady je. Přesně nám nevadí. Tak. Si to srovnáme asi trošku víc doprava. Jo, to je ta rafinérie daleko. Přistávat se mi to tam fakt teda nechce. Tak, kamže doletím? Jo, torpéda. Hledal by se tady někde přistát?
na ty stanice, jo. Ty kráso. Čo mám to celý v džolíku, ty. Bo tamhle je krátký. A tam na to by šlo možná přistát, ne? To je by někde měl být lejdr. Před náma. A myslím, že koukáme na tu přistávací plochu. To ona. A ono. Myslím, že jo. Mě udělali takhle tady. A. Mě to moc nejde. No, to bezva, dík tě. Poprčic. Jsem tady. Že tady takhle. Já to tady koukám. Tak. Takže já si musím teďko tady přeházet ty věci. Mlíčko tady necháme, tohle tady taky zatím necháme. Tak, tohle berem, tohle berem, tohle si beru, baseballku si beru, tohle vlastně vezmeme taky, tak to tam vrať, pivu určitě vezmeme, tohle vezmeme. A to je všechno. No tak jo. Nic jiného nenapadá. Si půjdu do ruky. Ježíš, už zase blbnou, ty. Tak, horák traderovej, kvůli nejkratší cesta k traderovej, ty. Traderům vlastně teda. Zajímá, jestli se tohle stavuje i na to letiště. Ale asi ne, to asi až tady. Na celou oblast, tak já tady, hele, akorát to máme po ruce. Teď nevím, jestli to musím hodit na zem. To jinak, jo. Takže, tohle si, jo. Je tady. Tohle nebere, tenhle. Baseballku bere, jo, za 403. Tohle bere. Brýle bere, tohle nebere. Tak. Si to dáme tady, jo, tady si to dá přepínat, už mi to tam někdo psal. Já jsem si to samozřejmě nevšiml, pak hlavně mi to bylo jedno. Takže tady si můžete přepnout. Takže to rovnou pošleme na účet. Bezhotovostní platbu jsme tady provedli, nebo respektive. A tu pilu nechceš. Pneš čečet, čověče, to je jako, no, 1100. Jsi retardovaný, nebo co ne? Tak. Máme nějaký zbraně, to banka. Holič, holič, holiče jsme ještě nebyli. Armory tady někde. Kde? Tady jim poloví. Tady je akorát mechanik. Jo. Tak je to tady někde. Jo, tady. Tak, ty si prý vemeš to ostatní, kamarí, kde?
loaded. Takhle, si vezmeš prý 252, 1500, jsem to měl možná opravit, co mám blbej, prčic a kašlu na to. Tak, do banky, kolik já mám vůbec? 13 tisíc. Chceme tady něco kupovat, já myslím, že teď ne. 13 tisíc, ale mohli bychom se stavit u holiče, ne? Ale kde je tyhle, to bylo, ne, budou ti šipky někde. No to, ne někde to bylo. Tyhle jič, jo. Cash. I don't buy it. Let me take care of it. Já jsem zapomněl, jak se to dělá. Taky divný, ne? Jak jsi dělal takový ten ksicht? To bylo tady? A co s tím teď mám dělat? I'll take all you can give me. Let me take care of you. Počkej. Já myslím, že... Ježišmarja, na něj nemůžu koukat normálně. A to je úprava vlasů. Jednou, takhle. Jo, je to ono. Tak co s tím provedem? Budeme jí měnit vlasy? Jo. Ono tam něco přibylo, ne? Co tohle? Ne jo. Tohle? By to chtěl jenom barvu. Co? Čo mám nosí klobouk, já to nevím. Jak se to vynuluje? Jo. Ne! Jak se vrátím? Čiže ona měla nějaký světý vlasy, ne? Jo. Ale který tu měla? Aha. Jo takhle, to je součást nějakého peku, aha. Ve kterých jsme to měli? Jsem to úplně, jo tady ty. Vydáme barvu, jako veselou, ne? No hele. Jo oči. Oči, jak se děje oči. Takhle. A takhle si to trošku hodí. Červená a modrá, jo. Já nevím. Mi to padá všechno. A to je ta druhá, ne, to není ta druhá barva, tohle je ta druhá barva. Mi tam nesedí moc. A jo, dáme to tam.
Tak. Takhle ji uděláme. Třeba je to jedno, ne? Nějaká sranda. Tak, to je čeho kolor tohle? Jo. To jsme dělali. Jo. Teď jsem to trefil. To je úplně ono. Yes. To je vyšanda, viď? Tak. To bylo nějaký levný, ne? To dřív bývalo docela drahý. To byla nevím kvůli ven. Počkej, jak vlastně vypadá. Aha, ne, počkej. Světlo, takhle nějak, kde to je? Aha, ona má ty brýle. To moc neuvidíme vlastně, ona má brýle. Musím odložit všechno. Tak. Jo, to je zase blbej s tím, nic neuvidím. Kolik je hodin? To bude dělat ten klobouk, tě. U ní vrhá stín. Takhle, takhle. A, to teda nevypadá nic moc. Ty stíny přiblblíte. Dobře, písk. A, dobře, já nic, jdeme. Jaká sranda aspoň musí být. Tak. Chceme tady něco? Jo, možná jo, čověče. To bylo kde? Bylo ne tady někde? Tak my jsme na tom. Mám se na záchod. To je furt málo toho Dčka, ty. Já si jako nevím, kolik ho mám doma, ono to docela už docházelo. Ne. Jo, takhle. Ale jedna, ale dva. Musím se podívat, co to je. Tady drinks, ale tady. Jeden, dva, tři, čtyři, stačí zatím. Určitě hned příště něco najdu. Tak. Kam teď? To letiště asi se mrknem. Tam toho zase tolik nebude. To nečatý tady. Tak, ale já si jdu odskočit. Že to je akorát tak, aby jsme se po. Tak, letiště je tady, že jo. Tady je takový. Tady nepřistanu, jedině, že by tady bylo někde. Nic, já se stavím na letiště rovnou. A tam je pak ten bunkr takový, bychom tam možná mohli doběhnout. O té kousek, o to letiště. Ty, co děláš zase?
No to je tamhle to, že jo? Tam je vlastně pumpa akorát, tak to někdo už má být letiště. Dáme to. Tím čumákem dolů, já nevím proč. To se nechám tady. Vidím vzadu jednoho. To tady jdeme prohlídnout. Hrmičku nechci, tady je druhá. Ta semínka zatím prdím, já stejně asi nic sázet nebudu. Moc to tady v týře trošku jakoby postrádá smysl, protože jídla je tady dost. Jo, jsem byl, jo. Krám bordel. Jo, oni? No, oni jsou venku zase, tě. Když to tady vidím, tak bych si mohl udělat takový ten držák na tu optiku. A druhý šroub, co nějak ve šroubě jako železa, nebo jak to bylo? Si to pamatuje. Železo najdeme určitě tady nějaký. Co se dělalo tady? No jo, nebo to má hledat teďkom. To je ono. Jo. Tohle to chci. Tak, jinak asi nic. Jak si myslím, že nic. Jo, to je, tady to je. Že nic je. To chtěl mi jeden, jo. Že nic z něho nepotřebuju. Já jsem doma našel nějakou optiku, vůbec nějak nevím, na co patří. Australáček 87. Kráže špinavý, dá se radši tady ten zašut. Vrak nám tady stojí, ale pěkný skelet, to je. Sakra. Vede som. Padák tady, hele. Ale on má docela, myslím, cenu, to je.
jo, jak jsou tady zavřený. A ještě tady někdo někde. Takže ho nevidím. Kolik stojí ten padák, to si tam ještě jednou zalítnu. Bych asi spíš nemí na zádech, ale... Je škoda prostoru. Tamhle je, no. Bytý. Nic. Že ještě kuknem do toho hangáru. A sem teda. Já nevím tohle. Zase si to myslím, že hloupé po mně. Tak. Tu je další. Točil vodou, ale je tam to k prdu. Máme dva padáky, to je. Ale on jde opravit, čím ho opravím? Sice šitíčkem. No, tak to pojď pěkně na 100%. To teda jako jo, ježu zase. A je tam pokoj, to no byla mě už na to měl by nějaký zákon na ty tlačítka v těch hrách, tě. Tak. Zase nějaký háčky si tady vem. Lano. Nechci. Jaký ne. Jaký ne. Hle, zlatý zámek. Já nevím, kdo ten padá koupit teda, no uvidíme. Ale stávím se tam teda ještě jednou, už jsme tady u toho. To sebou nemusím tahat. Tak, na hangáru. Tady je spousta a spousta a spousta krabic. Problém je, že já ten padák, nebo ty padáky, teď nemám kam dát. Jinam než také do baťohu. Tak nevidím, že by tu něco se válelo. Baterky se tu válej. Tak, co bude v krabičkách? No je to stejně jako, úplně jako u nás doma, takzvaně. Stejný hangár. Kdyby byl, ale nářadí do prčic. Peníze jsem toho neviděl, to je. To je zase hrníková bejsbolka. Přemýšlím, že bychom tam mohli vyzkoušet ten rozdíl té ceny. Jestli se to vypácí. Tuška. Já myslím, že jo, jestli se to vypácí, že už jsem to jednou řešil. Tady ještě občas se dalo něco najít někde. Svačinka. Nechal nám tady někdo svačinku. Pila. To už já nepoberu, tě.
Počkej, tak já jdu s tím do letadla a uvidíme. Ono se tam nějaký místo uvolnilo. Bych možná mohl lítat vždycky rovnou k tomu traderovi, ty a neprdět se s tím takhle. Mě tak napadlo. Čekaj, tohle mi dej sem. Mlíčko si dej sem. No vyjde takhle, ne. Tak, co tady? Na řidičky, já opravím tu baseballku. Bude jednodušší. No, to víš, jo. Pak, že ne, jako jo. Tak, tohle tam vrátíme. Máme tady něco. Tohle jsme říkali, že prodáme, ale to už jsem měl prodat předtím, evidentně. EMP. No, jak je prodám? To už jsme odzkoušeli, víme, co to umí, co to neumí. Zase taková sláva to není. No. Takže tohle... Ne, já nedám pokoj, ty pak, ty. Takže já tam mrknu ještě jednou. Jo, já jsem chtěl k tomu... do toho bunkru. To jsem asi koužel. To je třetí. Třetí padák, ty a pěkný. Se něco tam jde do toho velkého baťohu. My ještě možná něco uspoříme, já jsem chtěl ještě asi na ten, co bych dělal ten bunkr, ty. Tak to se mi zase moc nedaří, ty. Už tohle vyhodím. Tohle dáme zatím sem. To tam vemu. Tak, co tady? To je všechno, že jo? Co jde ještě sem? Myslíte si, že když ten padák tady nechám ležet, že za tu chvíli nezmizí? Já si myslím, že jo, právě. To mě udělá opačně, nejdřív do bunkru a pak sem, no to mohu tušit. Já mám pocit, že oni jsou pěkně drahý, ty padáky. Tady nic. Taky nic, tak jo, tak já tam doběhnu. Babiká jůra, ty. Tamhle už jo. Jo. Je ono. Jsou trochu staminy, nebych utíkal. Tady nejdem. Nikdo tu není.
Nikdo to nehlídá. Dobrý Kanady, co tyhle? Co? Broskový kompot 60%. Bojím. Víš, to by ještě nemělo nic udělat. Jo, já jsem říkal náboj do brokovnice, no. To je tohle. Víš, to jsou ty zelený, to je. Tam něco leží na střeše. Počkej, co bylo dneš? Tady. Jo. No, tak tyhle ne. To se tam dalo vždycky vlíst tudy. No, hop. Takhle. Tyhle fakt já nechci. Co to je? Ježiš, nějaká konzervace, stará foj. Zase nám bo... Ne, to je zase konzerva, další to je. M1. Se tady jen tak ledavile povaluje. To je druhá. Si děláte ze mě srandu, ne? Ale se tam nevejde, co? My si země dělají normální šouvky, tě. My sem strčí dvě M1. Počkej. 54, to mám. Vlaka, ten jo jiný, ale jako ani noha. Dobrá, no. To nikdo nepřijde. No, to není důvod střílet, jo, aby se spustila horda, aby to nikdo jiný. No, se jim nepovedlo, no. Tak já ty M1 můžu spojit, jo? To není problém. Já na M1 asi fláknu nějakou pořádnou optiku. A vyměníme to za tu... Ona to jde dát, myslím, i tlumič dokonce. Já si myslím, že ho tam dokonce mám. No počkej, já bych mohl zase narazit na zombáky, jo? To říkám, to je opakovaně. K tomu dej to bengo, to je unavená teda, to přepískli teda. Jo, když si tady rychlej staminu, tak vám stačí vlastně jenom tohle sto, takhle si jakoby zřepnout jenom a ona se má bude nabíjet daleko, daleko rychleji, takže nezapomínat, kde je ten baťoch tady, ne baťoch, padák, takže nezapomínejte. Si stačí jenom takhle zřepnout. Ale jsou tady zase ty, no já jsem si to neuvědomil. Jo, jde po mně někdo, ty. No pojď. Hlavu useknu. Tak, no jo. Tady někde bylo, tak to není ono, když ono si to stejně vezme, jenom jeden. Tohle. Rozeberu. A takhle vlastně opravím tu M1, jakoby, kolik má teďko. Tak, co teď? To tam vrať. Tohle se může hodit taky, tohle tam taky vrať. Dobrá.
Jindej ten velký Maťo. Počkej, když to tu rucem. Aha. Takhle, paráda. Ty blaho, takže... Jeden padák, druhý padák. Jedna eměnička, tohle. Tak, tohle vrazíme sem. Jenomže mám problém s tím dalším padákem, že jo? Nemám kam dát. Kolik zabírá místa? To je přesně ono. Tohle přijde sem. My jsme museli tu M1 dát někam jinam. Vydal jsem letem padák. Sem takhle vyházíme všechno, co je tady. A se musíme loupnout tu M1. Tak, nebo no. Se to povedlo. Tohle si tam vrátím. Takhle. Tohle myslím, že jsem tam měl. A, to padá sem. Tak, pojď ho vrátíme. A máme to. A je to tak? Jsem to tam naskládal. Tak. Takže já se zase vrátím k panu traderovi. Tamhle, že jo? To bych se chtěl občas mohl vítnout tu bundu, ty jo. Ty, panu traderovi zalečíme a odneseme mu ty padáky. A kam poletíme potom? To nevím. Ale asi to také budu dělat. Prostě si tady bude kelítat. A jakmile to bude na prodej, tak mu to tam rovnou takhle podvedu. Tady jich je dost, takhle to je paráda právě, že tady jich je takhle hodně. Takže já rychlost, aby jsme... A začíná to dobrý, klesáme. Ve mně štve, že to furt padá tím čumákem dolů, že to tady musíte takhle furt s tím poskakovat. A... dva padáky v baťohu a jeden padák máme tady někde, že jo? Tak, teď se vezmeme do ruky. Jasná páka. Počkej, ale já mám... Dej to sem ještě jednou. Tady máme to nářadí. Je to nejde opravit, jo? Aha. No, na to potřebuji jiný, to vím. Dobře, no tak nic. Padák v ruce a jdeme. Když poletíme jako vítr. Tři padáky. No, bych chtěl vidět. A kdo je koupí? Počkej. Na tomhle ještě neprodám, že ne? Tak schválně, tady pán. Vy koupíte padáky? Tak, mám tady tři padáky, jasně, ty si mám přistrčit někam, tak jdeme tady k tomu s těma kvérama, mám je, nechal jsem mu to tam.
Tak kdo to koupí? Ale potom s těma autama, ten vlastně, kdo prodává letadlo? By to měl koupit, že jo? Čau, nekoupíš padáky? Guns, come unloaded. That thing really... Pak jenom, jo. Mane, 480, jo. Co děláš srandu, ne? Tak padáky nenosit, jsou strašně velký, 480. Kašu vám na to. Ještě se stavíme u toho. No je doprodává letadla vlastně. Až. Koupíš padák, ty on ho fakt nekoupí, jo. A ty prodáváš letadla? Ne. Nekoupím letadlo, frére? Já nekoupím letadlo. Tak to jsme vřiti. Si badáky. Padáky můžu nabouchat do hlavy. Kdo by tak mohl koupit padáky, tě? Nechce někdo padáky? Halo? Pomci? Salon. V saloně tě nekoupí, bance taky ne, tím jsme skončili, v lékárně taky ne. Takže jenom tam ten koupí padáky, jo. Schválně se pak podíváme, za kolik je prodáváte. Se nedá proběhnout? Jak to? Kolik jsi to říkal? 480 si říkal. Ne, 480, skočil mi na to te. No, to nevím, proč tohle nevíde, ale to je jedno. Tak. To jsme neopravovali. No, to je jedno. Ty kráso, to mě fakt jako... Ne. Tak, když si budu chtít koupit padák. Se to někde napsat. Para... Kolik stojí? Mám ho střelit do hlavy teď nebo až potom? Teď dubitek, tyjo, a pojďte se, 7200. A mě dá za toho necelý 5 kilo, tyjo. Ty jsi prase, viď? To já už ti se nikdy nic nepřinesu, tyjo. Teda krom tohohle toho ještě tady. Hele, 792, 4. Tohle je 314, tohle koupíš taky, to kupovali tamten, že jo? Tohle koupíš, ne? Krásno. To je teď mě ale pěkně. Kolik stojí taková baseballka? To je tady někde? Ne. Kde to mají? Jo, je to tady. Ty piercing, to je asi tohle, ne? 11. No ale tak to není takový rozdíl zase, jako. Ale tam to je neskutečný ten padák, tyhle. To není nohou, tyhle. To jdu nikam rozchodit, už se požrat. Tak počkej, ještě se mě někde u sebe ten zámek, tyhle. Se pobíhám, jak to bylo kde, bo tady někde, ne, tady. Zlatý zámek stojí 517, jo, takováhle malá kostička, dostanete za to 517. A padák obrovská, dostanete 480, ještě novej. Aspoň zašity. No, takže zámečky se fakt vyplatí. No, můžete sbírat i ty, ty vysací, že z toho se vyrábí tato toho, že jo. Někde. Takže když nutně potřebujete prachy, tak můžete řešit tímhle tím způsobem. Tak ještě vám to tady vybílem teda, ale jako... Aha, ne, nevybílem. No to jde. Asi už mě znajte.
Jo, no, tak... Kam teď? Teď rychle mrknu, jak dlouho nahrávám. No, hodina 30, takže to je jednoduchý. Takže já asi... Já mám k sebe moc věcí, že jo? To chci odvíst. No, určitě. Takže já si to stejně odvezu domů, takže mu to jedno. A myslím, že bychom šli tak nějakou chybičku, ne? To se mi to zdá. Tyhle, co dělá? Vždycky se také blbě stočíte. Tak. Já si tady také mrknu ještě. Ty, ale kam bychom tady přistávali? My byl ten hydroplán, ty. Kde stojí tady náhodou? My jsme si pro něj došli. Nevíte někde hydroplán tady stát? Necukej mi takhle, tyhle, nestojí. Škoda. Není tam to. Kdyby mohl být vlastně ještě hydroplán. On samozřejmě vím, kde je, že jo, to je tady. Ale další báze tam? Čekej. To je tady, že jo. Rovnou zalíte. Ano jo, tak. Čekej, to je... Tam asi těžko. Tady by to mělo být takhle tamhle. Co dáme to? Jo, to taky pumpa vlastně taková. No, hydroplán. A tam podle mě ostane bude, tě. Už jsme s tím mohli jiná ryby, tě. Tady kam přistát, ale to je železnice. Asi dáme nahoře, se dá přistát na obrobnu. Tady nic stát nebude. Tady ten robotek tam hupnul. Jako hydroplán by na tohle byl lepší, no, tohle ty městečka. No, s tím vlastně můžete přistát kamkoliv. Nezva. Protože on má jakoby i kolečka. Já vím, že podle mýho pro mě už není, no, já mám letadlo. A jak to, že nejsou, když si vždycky plonovali do prčic. To je jedno, letíme domů. To je co? To je... A jo, tohle vidíme, tam jsem byl. No nic, no, tak jo. Takže čas se nám... Čas vlastně nám vypršel. Takže já se tady vrátím, už jsem skoro doma. Takže si to tam jdu nějak vyklidit, vůbec mi do toho nechce, teda tam šílený bordel, ale šílený. No a v dalším díle si budeme se pokračovat, škoda, že nejde hydroplán. To by bylo dobré, jo. On je teda takový jako neohrabaný, jo, bacha na něj, on se s ním hodně přistává, na ty místa, jak s ním přistávám já, ale prostě přistanete si na vodě, no. Takže... No to je to jednodušší. Takže jo, takže já se tady s vámi dneska rozloučím. Díky za pozornost, mějte se pěkně a naschle.